všechno, co chcete vidět na jednom místě. Premiérové díly nejsledovanějších seriálů a show dřív než v televizi. Navíc bez reklam. Prostě se jen bavíte. Pustíte? Zastavíte? Pustíte. Je to ve vaší režii. Něco pro děti? Pohádek pro nejmenší a dobrodružství pro ty větší máme Habaděj. V češtině samozřejmě. A je úplně jedno, kolik vám je let, když máte rádi sport. Nejprestižnější sportovní ligy a soutěže vás zaručeně vtáhnou do hry. Všechno, co chcete vidět, na jednom místě. Vojo. Vše, co chcete vidět.